Strana 16, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak na to, abych nezapomněl. Tak, tachometru, tachometr u automobilu nám ukazuje, kolik kilometrů automobil ujel celkem. Tak tady vidím tabulku prvního první, čili první leden, Další datumy, a tady odečtené stavy tachometru, čili kolik bylo 1. letna na tachometru zapsáno, 31. března zapsáno a tak dále. A čtu, kolik kilometrů automobil ujel za první čtvrtletí. Pozor, víme, co to je čtvrtletí. Tak si to zkusíme ještě vysvětlit. Tak dejme tomu, že tahle ta osa to je. Celý rok 1. 1. První, prvního ledna až do 31. prosince. Rok má 12 měsíců. 12 děleno dvěma rovná se 6. To je polovina. Takže od 1.1. 1. do 36. je pololetí, ale tady je čtvrtletí. Takže ještě to rozdělím. Obě dvě půlky. No a. Tři měsíce, čili k 31. březnu, je první čtvrtletí, druhé čtvrtletí je vlastně celé pololetí, a na konci devátého měsíce, čili 30. září, je tři čtvrtě roku za námi. Tak, jdeme počítat, kolik kilometrů automobil ujel za první čtvrtletí. To znamená, za první. První čtvrtletí římskými. Ta za první tři měsíce. Takže se podíváme do té tabulky. Březnu. Na konci března jsme se podívali a bylo tam 39 400. Ale jak to zjistím? No, protože to musím porovnat se stavem prvního ledna. Minus 26 300. Počítáme takže to máme. 2019. Potom to je 13 sto kilometrů. Měli jste to rychleji vypočítané než já. Já si myslím, že teď jsem počítal pomalu. Takže to taky šlo. Tak, jdeme dál. Já jsem přemýšlel nad těmi čtvrtletími. Kolik automobil ujel, kolik kilometrů automobil ujel za první pololetí. Tak, první pololetí. Takže to je první čtvrtletí a druhé čtvrtletí a to je pololetí a to je až k 30. červnu tady. Takže zase 30. června minus 1. ledna a vypočítáme 40 34 34 000 200 je to možný Máte taky takový výsledek? Podíváme se. Máte. Tak a teďka kolik kilometrů automobil ujel za tři čtvrtě roku. Takže třetí čtvrtina a ta končí na konci 9. měsíce, čili 30. září, dívám se do tabulky, 73 900 minus a teďka stále první leden. No, a teďka, tak pozor, tohle vypadá už náročně. 73 tisíc minus 20, to je 53 tisíc, ale pozor, minus 6, takže minus 3, jsem na 50, minus 3, 47 tisíc. 47 tisíc a teďka 900, minus 360. Tak doufám, že jsem se nespletl. Uh -huh. No a teďka za celý rok, takže i to čtvrté čtvrtletí, takže podíváme se. 31. 12. 87 200 minus a stále ten první leden. Tak a teďka počítáme 87 tisíc minus 20 tisíc, to je 67 tisíc a minus ještě 6, to je 61 tisíc, 61 tisíc, ale 200. Takže pozor, minus 200 minus 100 minus 200 na 60 tisící minus 100, 900. Tak snad jsem se nespletl. 60 900. Výborně. No ale tohle to je docela dobrý uh, nápad. Další úkoly a vyřešte je máte doma automobil, vemte si notísek, zapisujte vždycky na konci měsíce, kolik jste najeli, no a když to vydržíte celý měsíc, čili i na konci dalšího měsíce, tak udělejte rozdíl a zjistíte, kolik váš automobil najezdil ten měsíc kilometrů. A takhle můžete počítat čtvrtletí, pololetí, třeba i celý rok.